Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Minule jsme si s mágem střihli žebříček a měli jsme celá štěstí. Vlastně se vrátíme k našemu lovci a jeho zvířatům, protože budeme ho dostat na 10. level. A žebříčku radši nebudeme chodit. Pojedeme klasicky na odpočinkový režim. Tak, najdete nám nějakého důstojného protivníka, pokud možno. No, co jinýho? Nic jinýho to neumí ani hledat. No, ale jsme měli průměrného mnicha. Rexa versus bojovník. No, to bude asi zajímavý souboj. Jdeme na trénink. Tak ale máme samý bestie, to je jenom. No, ale nemůžeš nic dělat první tři kola. No, no. Stejně to. Prohrajeme, že jo? Nech toho furt. Druhý kolo budu moc střílet. McNiny. Ještě to není McNino. Proč by to bylo špatný? Už mám Morlocka. Proč by to bylo špatný? Ale rozjíždí to. McNiny. Nulu bychom určitě neporazili. Myslíš, že McNiny porazíme? No, myslím, že ne, protože už nemáš poslat Morlocky. No my nemáme vůbec nic. Jsem včera koupila takový šílený dokument. No, tam byli morloci. Ne. Medvědi. Ne. Ofice. Tam byly divný matky, který svoje jednoroční dcery přihlášou do soutěží. No víš, no. Moderní doba. To jo, strašně umělá. Konečně můžeme. První zvířátky. Divný věci to ty lidi dělají. No. A víš lidi. To ne, já vím, škoda. Já jenom koukám. Dej si nádov. Ne. Dej nám hodně zvířátko. Až pojedeš. Hrdina nám zabije medvěda. Tohle nemůžeš, nejdřív musíš. No, je to ty jedna. Hloupý. Hloupý. Hrdinou zabil toho medvěda. Zautočil s těma dvěma morlokama, tak bys měl pořád ještě morloky. A zbral bys nám taky čtyři. Dej toho náhodnýho. Náhodnýho? Hm? Dobře, no. Můžeš mít náhodnýho. Ta Stantle, ten chodí s hrozný často. No, vidíš? Myša. Vidíš? Dneska má lepší dekorace Vaughn Marmley, na tady nějaký čínský bordel. Ale ten štít mu zůstane na po... Hops. Zůstane mu štít, no. Tak to bylo rozbíjej. Jo, dítě, a má tam určitě zásobně něco nepěknýho, když se takhle šetří ty karty. No, my tady máme taky docela dobrý věci, to je třeba říct. Tohle dáme a můžeme jako ještě jenom popíchnout naše šípe. Můžeme dát tohle, dostane to plus 2. Takže nás nezdecimuje teďko. Naše zvířecí armáda. A tím to vypadá, že máme to standardní deck, ne? Co myslíš? Moc, jo. Zadní strany karet má standardní, jak to zdá. Tak si bude provadit všechny karty, co má. Tohle nám vůbec nevadí. A to je výborný, tohleto. Kouk, jak to všechno posílí. A navíc bude máme 3. Takže tenhle dostane plus 3. Tohle klidně necháme žít, jejich brouky. Jejich brouka jsou. Se bojí? Ne. A stejně život to pomalu jako my. Můžeme vyhrožovat? Ne. Máme jakou pěknou armádu. No a co? Příště dobře, no. Tady toho vyhrožuj, by se měl bát. Vyhrožuj a on nás pak zabije. Tohle by se měl bát. Je to dělá. No, to. To to vymátí. Ups. Charge, to už to tam jedno kolo je. No, myslím, že tohle vyhráme. Ale to jsme na začínajícího. Začínajícího bojovníka, to je pěkná věc. Nemu to dym, to...
Ten shot, je to. Tak jo. Ty asi, nemá se na to asi slyšet. To jsem myslela. No, dobře, to nemůže se natočit. Zase odpojí předtím, než ho zabije. Aha, myslím, že si to vychutná. Slyš, jo. 2, 3, 10, 13. Ahoj. Nevím, co by musela vytáhnout. Něco silného. Obranýho. Obranýho, no. A zatím to vypadalo na standardní deck, takže... What now? The gate follow hunt you down. Myslím, že to bude hrožovat. To furt říká, no to samý. Standardní obranu věc vytáhnul. Máme proti tomu něco? To nemůžeme dát, to je divný, že? Jako kdyby to dalo aspoň na jedno, tohle. Tohle s tím, ten to přežije. Tohle kolo ho nezabije. Ne, nikdy to nebo nebude, ale jo, víte to. Tady máme ještě tohle. Thanks. Tak to bylo dobrý, na konci jsme vyhráli s naším hunterem. Dark decky zvládáme. Moc zkušeností dostaneme. Ale dostali jsme trochu zlata za naše 3 výhry. Play modu. Tak jo, to bylo příjemný zpestření. Náš lovec Batman dostal jedno amatérského bojovníka. Takže zase příště. Ahoj.